Co je podle tebe nejnebezpečnější zvíře? Já mám docela jasno, ale proč to řešíme? Ok, dobře, a kromě tady tý chlupatý potvory, já nevím, byl by to lev, nebo včela, nebo kozel, že jo, kozel. Zdravím lidi, já jsem Martě Rota a tohle je Patrik Kořenář a tohle je Freja. No a dnešním sponzorem jsou kvalitní mikrofony, protože občas se vám rozbije mikrofon a najednou před natáčením, takže musíte to nahradit něčím jiným a budete prostě doufat, že to bude tak nějak fungovat. Takže doufáme, že to tak nějak funguje. Nejhorší budou ty komentáře, to je nejlepší mikrofon, co tady zatím byl. Konečně dobrý zvuk, že? Jo. Přesně tak, no. Já jsem tady jenom rychle chtěl na Frejakem ukázat, že ve chvíli, kdy jsme začali natáčet, tak samozřejmě Freja se rozhodla hrát si se vším, co dělá zvuky. Ale takže nejhorší je, že fakt ty dvě věci, co jsou nejhlučnější, tak vybrala a spojila dohromady. Když tak vidíte, co se bude dít a já už to stejně pauznu, můžeme se věnovat tématu, tak. Přesně tak. Dobře. No a dneska řešíme. Dneska vlastně řešíme zvířata a jejich nebezpečnost, protože samozřejmě mnoho lidí se bojí, já nevím, pavouků, jedovatých, což dává docela smysl. A někteří se bojí pavouků, který nejsou jedovatý, někdo se bojí hadů, někdo se bojí žraloků, že jo, což taky je trošku obráceně, to už jsme taky párkrát řešili. No a samozřejmě nebezpečná mnohdy bývají i zvířata, která, od kterých by to buď člověk nečekal, nebo nejsou tak jako, řekněme, na předních stránkách novin, když se něco takového stane, že jo. A nejčastější to jsou takové ty věci ve stylu, a nevím, prostě kráva, že jo, prostě nějaký staroněr někoho udupalo, nebo nějaký bík někoho napadlo, nebo nějaká kočka někoho poškrábala a od sebe musel tvářit, že ho to nebolí tu chvíli. No, to jsem vyrazil. Mám tady pár jako takových docela zajímavých jako případů toho, kdy vlastně zvířata byly jako solidní zabijáci a jako nebyla to ta zvířata, který by to člověk očekával. Takže musíme jim dát trošku pozornosti mediální. Já jsem třeba četl asi dva dny zpátky, že nebo den zpátky, že nějaký pytlák byl udupaný slony v Africe. Jasný. Což tady je taky ta věc, že sloni přesně jako zvířata to jsou majestátní rozhodně, ale nechtěl bych být v blízkosti slona, aniž bych si byl jistý, že je zrovna v klidu. Teda jako to fakt bych nechtěl, protože jako my se rádi koukáme na dinosaury, jako na ty dominantní obrovské tvory, které by nás jako zašlapávaly a slon mi přijde v některých případech i děsivější. Ale tak jak já jakože rozumím tě slonům, tak jde o to, že by musel mít fakt hodně blbou zkušenost s člověkem. No, proto taky záleží, když se bavíme o pytlákovi, tak co se stalo, on nemohl střílet nebo ho mohl vlastně porušovat jeho teritorium, napadnout ho nějaký blbý době. A druhá ta je, ano, v době páření je lepší se držet. Skoro jakýhokoliv zvířat teda leda. Od většině zvířat si držet odstup. No, myslím, že hezky jsme to měli ukázat, když to nebylo páření, ale většinou, když má i mláďata to zvíře, že jo, tak taky umí být extrémně agresivní. Ale občas třeba i medvědi, který normálně jsou jenom roztomilí, prostě medvěd grizzly většinou je takový prostě velký kočičák, jo. Přesně. Což mi přimělo Revenanta DiCapria, to bylo velice zajímavé ukázání tam. Ale nicméně a furt měl ten medvěd roztomilý ouška, jsem tam koukal. Furt mi přišel, že je roztomilý. Tam ten hálec říkal, jak si tam těma stříhá těma ouškama ta medvědice. No. Tak dokážeš si představit, že by tě, ty rád lezeš po horách, že jo? Takže si představíš, že lezeš po horách a prostě občas, že jo, kamzíci a různé druhy horských kost, tak prostě a se pasou a lezou po. Jsem takový taktik v tom, aha, že si vybírám hory, které jsou už nad vejškou toho, kde ty kamzíci běhají. To je docela chytrý, protože já jsem jako řekl kamzík, ale myslel jsem tím bylo, že existuje mnoho různých druhů samozřejmě horských kost, když to tak řeknu. A většinou jako není častý, aby ty kozy napadávaly lidi, jakože jako velice málo. Velice, je to prostě zřídka, no, nebo když prostě člověk provokuje, nebo vyloží narazí na nějakého agresivního. Doufám, že říkám kozla správně, že to nebylo jako. Já si myslím, že kozla říkám správně, když to nemyslím, že není to beran, jako v tu chvíli, že když ty rohy má jako spíš beraní. Ne, je to prostě kozel, zůstaneme. Ne, tak jako tady máš fakt problém, jako mountain goat je kamzík. No. Jako jestli ti jde o to, a to je problém, když máme, já mám pocit, že my to máme taky jako zajímavě pojmenovaný, že kamzík je jeden konkrétní, ale referujeme tak na všechny. No. Na ty horský kozy, když řekneme. Že? Jo. Který ano, jako zase, původně oni jsou dost podobní jako beranům a tak dále. Jo? To znamená, že jako to jde ze stejný linie. Jo? Oni mají vyloženě ty rohy už vyloženě, jako některý jsou. Takže já bych normálně možná klidně používal toho kamzíka. Ok, tak použijeme kamzíka. A právě může se teda stát samozřejmě, že narazíš na nějakou agresivnější kozu a byl případ ve Spojených státech, tyjo, dva roky zpátky. Že když říkáš kozu, že jo, kamzík je teda mužský, tak to je kazmu se to říká. Koza? Kazma. Kazma. Dobře.
Dobře. Kamzík a Kamza, správně, tak? Kazma, sorry. Kazma. Ježišmarja. Každopádně o co šlo, takovýhle Kazma. Já jsem zjistil, jestli to někdo bude googlit a jako si zjistí, jak, a když se tak nemenuje toho Marčíka. Právě nebezpečný Kazma napadl horského turistu, respektive skupinu napadla. Kazma je ženská. Aha, takže Kamzík. V tomto případě Kamzík napadl skupinu turistů a jednoho vyloženě nabodl rohama a zabil ho. Mm-hmm. A zabil ho vyloženě nejenom, že ho ušlap, jako umlátil a prostě nechal ho vykrvácet, mm-hmm. ale zároveň byl tak agresivní, první pomoc neposkytl, říkáš. No, neposkytl první pomoc a bránil první pomoci, protože nejenom, když se snažili pomoct a odehnat ho ostatní, tak zároveň byla přivolaná horská služba, byly přivolaní, že rangeři, a strážci parku a záchranka a nikomu se nepodařilo odehnat a vyložen tím způsobem, že po něm házeli šutry, řvali na něj a on prostě ne, jakože nechtěl se zdálit od svého, těžko říct, jestli to bylo jako, trofej. Že to byla ta jeho trofej, nebo jakože těžko říct, co byl ten vztah v tu chvíli. A on byl totiž notoricky známý, on to měl dokonce jméno, který si nepamatuju, kdy vlastně oni o něm viděli a 4 roky ho stopovali, protože byl agresivní, jako měl hlášení o agresivním Kamzíkovi, který napadal prostě lidi, co poklidně chodili po hrách. No a dokonce proti němu museli zasáhnout gumovými projektilama a tentokrát ani gumový projektily pořádně nepomohly, takže museli nakonec přijít na řadu skutečné nukleární zbraně. Musel bohužel prostě všichni na místě. Bylo to lepší než obětovat. Pro jistotu. Jsem si představil, když přiletěla ta záchranná helikoptéra, že jo, která byla svezla, pak tam prostě přiletěl teda ten A-64 Apache, že jo, a začal tam prostě ty Hellfire, ty rakety všude. A Kamzík furt stál, ne. Skutečně byl teda nakonec ostřelený, samozřejmě se do toho jim moc nechtělo, že jo. Takže to byl takový zajímavý případ, který není úplně častý a jenom to je taková jako zpráva, protože když lidi vidějí agresivní zvíře, nezávisle na tom, jestli je populárně agresivní nebo ne, tak jako je dobrý držet se zpátky, protože on ho chtěl nějakým způsobem uklidnit, no. Což nefungovalo úplně dobře, no. No, každopádně další samozřejmě velice nebezpečná zvířata. Počkej, abych v ní neodcházel, já si myslím, že tady máme řadu jako zajímavých věcí. Okay. V první řadě, ano, ty zvířátka jako, myslím si obecně, zvířátka, které jejich strategie je naběhnout na cíl hlavou jako první, jako respekt už od začátku. Ano, každopádně. Tady si myslím, jako, že to se člověk fakt jako může obávat, jako, že to je jako zvíře, který to myslí vážně. A pak jako fakt ty mountain goats, nebo kamzíci, nebo kazmíci, jak se jim taky říká, tak jako jsou prostě nebezpečný, jsou agresivní, no a když prostě chceš, to tak jako vem si, běžej rychlejc jak ty, když do tebe strkne člověk, že jo, tak to je problém. Jako jo, kdyby se na tebe rozběhl Usain Bolt a prostě narazil do tebe, tak jako to hodně bolí. Ať si představ, že to samý jako se na tebe nenarazí a ještě to má lebku tvarovanou na to, aby to dokázalo narážet. Plus ostrý věci na té lebce, které jsou designovaný, tomu se bránit a případně útočit. A přesně, a ještě do tebe nabíhá tak přesně, kdy ty máš ty nejdůležitější orgány. No. Ono to jako právě trochu vychází z toho, že když máš nějaký obecný povědomí o tom, že já nevím, jdeš třeba někam hajkovat a ptáš se, OK, co je tam nebezpečný, abych se tomu vyhnul. Že ve Spojených státech mají medvědy, že mají tam různý druhy dalších divokých zvířat. A oni ti řeknou, aha, tam jsou prostě kamzíci a ty jsou v pohodě, když je nebudete to, že prostě tady napadl nám prostě před 30 lety kamzík člověka. Jako, no. Takže jste v pohodě. No a ty tady s tou vědomostí pak nejenom můžeš být, že jo, lehko vážnej a spsanou se takovýhle věci. Takže prostě základ tady toho dílu je, jakýkoliv zvíře zabiják a může být prostě nebezpečný. Takže bacha na ještěrky. Přesně ten. No, prostě můžeš pokračovat. Ne? No ne, jasně, tady pak u těch dalších druhů si přemýšlel, jako kam to navázat. Já si myslím, že kam to je samozřejmě potřeba navázat je ve břnovácí. Protože ono se to nezdá, ale statistiky jsou docela plné lidí, kteří byli zabiti vepři domácími, protože vepř má takovou tu výhodu pro něj, že je všežravec do té míry, že sežere skutečně absolutně všechno. A jaká myslíš, že je nejčastější oběť vepře domácího? No, v první řadě, jak se jmenuje ten film, hrál tam Brad Pitt, dělal Gypsy, kde právě krmil vepřema. Likvidoval ti mrtvoly, ty jeden mafián. Nebylo to tím... Byl taková ensemble film, jako, kde bylo prostě několik linek, který se spojili do jedný. Ty, já to teď nevím. Nespomenu si teď, jak se to jmenoval, ale hele, co bych chtěl říct, jak jsem jsem přemýšlel, že zmíním to divoký prase jako velice nebezpečný zvíře, co si lidi kolikrát neuvědomují, že je divoký prase. A nesmíme, jako, že to je právě to divoký prase, je nebezpečný, ale nesmíme zapomínat, že právě
divoká prasátka byla následně domestikována a vznikla z nich ta naše prasátka. Ano, ano. A divoká prasátka sama o sobě jsou samozřejmě rychlá a agresivní. No a domácí prasátko sice není tak agresivní, jak běžně, teda jako to divoký, ale stále jsou překvapivě rychlí a asi tak čtyřikrát větší. Jo, což je jako docela dost. A co já teda jsem slyšel hlavně, tak jsou prsty prej. Že lidi přicházejí hodně často o prsty. Ano, to je častý. Že jasný něco, ale kdo může být největší obětí? Hele, předpokládám, že řezník by většinou měl být schopný jako vědět, znát svého nepřítele, takže tam bych hádal, že oni to nejsou. Ani ne, no, ale je to jako blízko, je to prostě ty, co chovají ty prasata. Jejich děti jsou. No, tyjo, jakože má se tam hodně dávat bacha, celkově u toho chovu prasat, samozřejmě, když máš prostě dvě prasátka někde v chlívku, tak to nebude takový problém, samozřejmě u toho konkrétního krmení rozhodně, ale většinou, když máš ty chovy, tak tam je prostě problém, že oni jsou zároveň dost i stádoví a přece jenom oni nejsou, jak víme, prasátka nejsou blbá a občas, když vidějí příležitost, tak si jsou schopní spočítat, kdy mají navrch a kdy ne. Že nemusí jít nutně o nějakou třeba paniku, že když jsou ušlapaný lidi třeba stádem krav, že častěji jsou ušlapaný lidi, než že by byli napadný třeba bejkem, což je taky ta věc, že to, že nevidíš bejka v ohradě, neznamená, že jsi úplně v pohodě, protože když se to stádo splaší tak a přeběhne přes tebe, tak to nemusí dopadnout dobře, že? Ale tady konkrétně to je tak, že mnoho farmářů, takhle nebo mnoho, já neznám přesnou statistiku, ale není to výjimečný, to je spíš ono. Takže může se stát nějaká nehoda, že třeba spadneš nějak blbě a to prase si už díbne. A najednou ostatní si všimnou, že můžou taky. A už to jede, že jo. Takže jako tam ta smrt není ani úplně příjemná, bych řekl, ale že vyloženě tam jsou případy, kdy mám... Piraně, jo, takový. No, jako blbě spadnul, nebo bylo nějaký agresivnější prase a vrhlo se na něj a jako povalilo, tak vlastně to vyslalo signál ostatním, že hele, v tuhletu chvíli už to není nějaká osoba, co se o nás stará, nebo někdo zasluhuje respekt, už to je žrádlo, tak že jo, takže... Tohle psali ten historik v té dokumentární knize, tuším, že Orwell se jmenoval, Farma zvířat. A tam přesně jako mluvil o tom, kdy prasata svrhla teda ty lidi, no. Aha. A stali se sami lidmi. No, ano, to je přesně tak. Takže tady tohle to je dokumentárně zachycený Orwellem. Ano, ten proces přesně. Takže jako překvapivě hodně obětí, ale to už nemusí být nutně, samozřejmě ne vždycky to skončí smrtí, protože i přesto, že oni tě hnusně pohryžou, tak mnoho těch farmářů má třeba lehčí zranění, nebo se z toho dostane, nebo jak si říkal, prsty, ale jsou tam i vyloženě oběti, takže je tam jako přesně bacha, potřeba dávat si na to bacha. Samozřejmě tady v těch případech jako se to bere tak, že když seš děcko v tady těch případech, tak jako že žádná sranda, žádná sranda, tam ten respekt je ještě menší a nezdrhneš, jo. Jaký si myslíš, když teda probíráme, když tady máme kravičky, máme prasátka, máme... Ale to nechceš ani mít jako napsaný, to jakože, chápeš, samozřejmě to nebudeš mít napsaný na náhrobku, jo, ale jako lidi budou vědět, jo. To jako... je... A ono ve finále, ono by to mohlo vypadat jako nějaká potupná smrt, což do určitý míry možná je, ale zároveň to je dost jako brutální, jako být zaživa sežraný prasatama nebo vykrvácet, přitom když jsi takhle napadaný, jako já jsem jenom přemýšlel, jak některý lidi říkají, že jo, vegetariánům nebo veganům, že jo, moje jídlo je tvoje jídlo, jo, tak já přemýšlím. No, to jsme taky už řešili, ne? Že zvířata jsou často jako dělaný, jak to říct, designovaný na to, že jedí to, co je v jejich okolí a když mají nějaký deficit, tak prostě snědí všechno, že jo. Což jsou ty případy, kdy prostě srnky, králíci v lese, když nemají ty potřebné nutriční zásoby, tak prostě se vrhnou na cokoliv, klidně snědí mršinu, že jo. A tak, nebo že? Kabel, že jo. Nebo kabel, přesně tak, jak se ukazuje. No, další, kam bych se vrhnul trošku do jiného. Správně bych teda chtěl vyzkoušet, jo, jaký zvíře si myslím, že je to další. Síkorka. Síkorka koděl rabe, jak se jmenuje. No, o tom nemám záznamy, ale pojďme se podívat na opičky třeba. Aha. To je totiž, my jsme to řešili v rámci těch opičích mužů, jestli si pamatuješ, že jsme měli sběrný materiál o různých reálných příšerách, nebo jak to říct, a v Novém Dillí, nebo obecně v Indii, je problém s makakama, doufám, že to říkám správně, ale tam je spousta zvířat, že jo, chráněných oficiálně i neoficiálně tím, že jsou staženy k nějakým božstvům, že jo. A v Novém Dillí je problém, že tam je komunita, to můžeme nazvat, desítek tisíc, myslím, že v tuhle chvíli číslo nějakých 30 tisíc jako opic, který jsou právě v tom bodě, že jsou docela přemnožený, dělají si co chtějí, protože jim nikdo jako nechce se ani pořádně bránit, protože by mu blížil a oni jsou staženi k Hanumanovi, že jo, k Asii, že jo, obecně napříč Asii rozšířenému božstvu. A je tam vyložený problém ten, že tam jako děcka jsou velký problém, že tam jako děti sami, že tam když máš prostě stádo, skupinu, hejno, společenství... Kongres se tuším říká, když to jsou gorily. Takže nepomůžu ti, jak se to říká. A Pride to rozhodně, to jsou vy zase, takže prostě hromada opic, nazveme to obrovně hromadou. A když máš hromadu opic, horda. Tak...
Horda, tam jako ještě... já neříkám, že to je, jo, ale, že to je dobrý název. Jo, asi jedno. Je to takový skoro DAF v podstatě, protože oni se vrhnou, že oni přepadávají lidi, oni kradou, co se jim zrovna namane. A jakož samozřejmě ty opice si dělají absolutně co chtějí, tak tam si mají problémy až do té míry, že dokonce byl takhle přepaden a zabit dokonce zástupce starosty města. Mm-hmm. Což bylo docela drsný. Právě děcka mají velký problém s tím, že prostě ty opice úplně v klidu, že ho okradou, umlátí, oni tam kradou jídlo, že ho, a toho a tak dále. Ty, jak jsem říkal, vládní budovy zabírají okna, protože jim tam roztrhávají papíry běžně a takhle, je to docela velký problém. To je to opičí město, že se tam, že já mám myslím, že tam je nějaký vyloženě opičí město. No právě, že ono to není jenom jedno, no. Ale jakože ono to nový díl je tím docela známý, ale právě tím, jak máš napříč Indii, že jo, tady tu chráněnost těch různých druhů zvířat, tak ty opice začínají být docela velký problém, no. A teďkon, jako ty nejlepší na tom, že vlastně tam se moc neví, co s tím, že jo. Že ty musíš, jako ty bys to vyřešil redukcí populace nebo nějakým jako bráním toho, že? Představením přirozeného predátora. No, což mimochodem oni udělali. Oni udělali to, že vzali větší opice, které oni nesnášejí. Udělali to tak, nebo je vypustili do toho města. Chodili tam vlastně takový opomůže tím, že oni je vlastně hlídali a chodili tam s těma opicema a ten dřev oni nesnášeli, takže oni zdrhali. Minimálně z těch jako nejlidnatějších míst, jo, což po to lepší, to muselo být v těch chudejších místech. Jo. No comment. Jenomže někdo zašťoural a ukázal, no a ty opice jsou chráněný a ty nemůžete takhle nosit na vidícku. Takže opomůže jakoby skončili, ale vytvořilo to pracovní místa. Aha. Protože jsou lidé, kteří jsou schopni dobře napodobit řev té opice, takže teď tam jsou zaměstnaní muži, kteří chodí sami a občas vydají ten řev, který odpovídá tady tomu, co oni se bojí. Já jenom čekám, oni jako opičí obecně jsou relativně jako chytrý. Mm-hmm. Já jenom čekám, když si někdo uvědomí, že to není ta opice, který se bojí, ale že to je člověk, který nic neudělá. Jo. Takže jako kdy to přijde, kdy to bude zase nekontrolovat. Já tak jako já bych to udělal vyložit Simpson style, že jo. Ano. Takže to jako... Přesadit gorily teda. Ne, právě, tam to bylo opačně, že jo, tam to byly ty gorily, byly, co měly zlikvidovat ty hady, ano, ale já bych možná vzal hady, co by zlikvidoval ty opice. Ano, dobře. Ano. A nebo bych tam prostě poslal Maska s tím, s Neuralinkem, on by nachytal makaky a nechal je hrát hry. Udělal ty arcadeový herny, že? No, to je přesně ano. Ty bláho, chápeš, 30 000 opic, to jo, to si říkáš, že představit, velká. By bylo e-sportový, ty myslím. Mohli by víc těžit, jak se používají boti na těžení různých surovin ve hrách, ve MMOčka, jo, určitě, no. Těžit, že jo, proč Číňany goldy někdo. Já nevím, že ty lidi se neporadějí, prostě v rentě řešení. Ale tam je ten problém, ty blbý vztahy Číny a Indie, tam si myslím, že tam ti to sabotuje. Ne, ale bude tam hlavně není žádný etický problém. Ne. Žádný příběh. No, jako, ale tak ono by těch příkladů bylo více, asi některý možná nechám, protože to jsou, mám ještě nějaký jiný živočišní druhy, které jsou zajímavým způsobem nebezpečný. Okay. Ale já si myslím, že je prostě potřeba brát na zřetel a to je asi ten důvod, proč to řešíme. Já jsem se chtěl zeptat, ale když to tak pojď. Proč to řešíme? Řešíme to proto, že nezávisle na tom, jak může být zvířátko roztomilé nebo chráněné, nebo na první jako pohled nevinné, tak vězte, že vás chce prostě sníst nebo okrást. Je to takže... Tak no. Tomu věřím absolutně, přesně. Sníst nebo krást, nejčastěji teda zabít. Prostě jenom zabít. Ano, přesně tak. To je ideál. A já neříkám, abyste to zvíře zabili dříve, než ono vás. Já to tečka. Problém je máš přesně u toho, jako třeba, že vlastně my nemáme přímo přirozeného predátora, že jo. Nemáme, to znamená většinou, jako vás zabije zvíře, protože mu lezete do teritoria, vy skamzík, nebo protože vypadáte až moc jako tuleň, vy prostě žralok, že jo. Tak. Třeba. Takže prostě zkuste nedělat tyhle ty věci. No, ale lidi, kteří nemusí dělat tyhle ty věci, protože na měsíci žijou jenom takový ty velký červy, který se většinou jako vyhýbají lidem. A importovaný žalbušky teda. Přesně, tak jsou samozřejmě ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Přesně tak, a těmi jsou Termix 385, Uvaga, Boreček, Oliver Gurčuš, Shiny Shadow, Blat, Jachim Širák, Lukáš Kolení, Zdeněk Sklář, Osamělý Vlk, Žilá Češtěnář, Kazmatené Sluníčko, Kreten, Lubomír Odlíšek, Lizard, Overdl, Kronel Slánský, Žesky, Rysopes, Medvěd, Lucián, Chrastina, Michal Muránský, někdo pan Pavel Šmetěl, Spanker, Vankrišov, Tomlický, Tomlický Petr, Alas, Putníka, Tomáš Hraček, Marian Krasenský, Linus 366, můj MK jako byl 360, Nikola jako Linka těší a Michal Luhov, jako Fuky a Bully 69, Pisma Maxwellovi, Démoni, Lili, Demery, Jo, 605, Bedia, Fonkovi, Lukáš, Hrši, Petr, Petrička, Snok, Serv, Dům, Zeliš a Přemysl na Slovensku, Machtěl, Prvý, Antisocial Karasu. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a že jste nám věnovali pozornost. Mimochodem líbí se mi, že Krten je teďka Lubomír. Takže to má super. Oni se nám vystřídají. A děkujeme samozřejmě vám za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.